Čau. A bude piňáta. Máme dárky. Pouze do piňáta. No a teď poznej, kde to je. A to je, já. Musíš vlátit do toho. To nesmíš, to neplatí. To neplatí takhle s rukama. Nesmíš hledat. Musíš jenom vlátit. A jeď jenom vlátit. Teď jenom vlátit. Jec. Vedle. Vlát. Ajde, bravo. Počkej, to jsem musel zavázat. Tak ale já to stojí za hovno, tak. Jo, do toho. Ze spoda. Ještě. Máš pací. Jara má smolu, už nemůže. Já to dorazím tu tašku. Tak a všichni prostě jdeme sbírat houby. Dokud rostou. Bombony. Ještě si pozbírejte. Nemám ký bombony. A hřiby. Hlavně hřiby. Prací. Bombony. Mám, tam bude tato. Mamečko moje. Bombony. Mamečka, mamo. Mamečka. Bombony. Tady ještě to zbírejte. Jo. Kurák, oni musí mě trochu. Ticho na mě. Babi, jak to jde, kluci? Neslyším, kdeže já. A to je tam, všichni tady mají fotky, já tam mluvím. Je to War, od Spotify, prosím. Neslyšlať, kdeže já. No, už tam něco jen jde. Přijde a dále se neslyším. Ale co muzika je? Hej, neslyšte. Disco, disco. Diskotéky. Já, jak on to ví, do koše. Ne?